Starec lidi, vítejte na kanále 8 Gouše, dneska si dáme hru Hood Outlaws Legends. A víceméně se to odehrává samozřejmě ve středověku, kde budeme muset překonávat soupeřící gengy. Mělo by to být PvP, PvE pro více hráčů, budeme se muset pohybovat v utajení, jo, budeme okrádat. A unikat různě, jo. Takže na to podíváme. Já to nechci nějak moc rozepisovat. Nebo spíš se rozmlouvat, ale vždycky nejlepší je hnedka se mrknout na hru. A uvidíme, co nás tam čeká. Doufám, že tam bude nějaký tutoriálek. My jsme se to trošku vyzkoušeli, aby nás to hnedka nemrsklo nikam. Trošku se to naučil. Tak, pěkně. No, mám tady nějaký hrad. Steel. Pint. Tak asi bude nějaký hnedka první úkolíček na začátku. Ani žádný meníčko tady není. Dobře. Achacha. Takhle graficky je to povedený, lidi. Graficky je to povedený. Hele, to jsme my, jo. Údí teda. Tak, první musí... Jasně. Nevidíme do ksichtu. Jo, trošku jenom. Očička má roušku, takže to je fajn. Jasný, to umíme se hýbat. Jo, hele, to je schovaný. Hezký. Jo, hejbe se to, takže bude muset být trošku šikovnější, nejenom tak... Dejmuli jsme ho. Tak. Můžeme ho nějak odníst? Nemůžeme. Reskováme se. Pečíme se. Jasný. My nás neměl vidět samozřejmě. Já bych počkal, až se otočí, jestli dokážeme sejmout. To vyzkoušíme rovnou. Hele. Brutálně. Co mu dali pěkně. Mezi žebra. Jo. Just what I needed. Dobrý, doplnili jsme. Máme zde lano. To mám vystřelit, jo. Ohoho. A jdem. Helej, Ečko, a jdem. Jak jede. Jo, super, ale. A to se mi líbí, tato hra. A se mi líbí, lidi. Hele. Jo, asi milujeme. Ojoj, podvíl jsem mu krček, ale trošku moc krve. Ježiš, opadnul dolů. Šerif, hele, šerif z Nottinghamu, nebo jak jste jmenoval, ne? Atak! Co se stane? Jo, převedeme se na dalšího, jo. Ne, máme další spolubojovníky. Hezky. Lovec. I'm ready to move unseen. To mi, tak ještě magie. Nás nevidí. Ale Robin lete dolů. Yes.
Tady jsme klíč? A vám jsme okradli pěkně. Kam jdeš? Zabít ho si nemáme, že jo? Tady toho. Stay vigilant. Sadili jsme. Stay alert. Robin je tamhle, protože tady byl někdo ten. Kam chude? Vy nás nemě... Ajajajajaj. Myslím, že nás neuvidí, víš? Tak já zkusím nechat popojít zpátky a jestli za ním budeme moc vlíst. Okay. Uhnuli jsme. Sejmi ho. Vydáme staminu, tyjo. Tak to všimnul až. Byla chybka, to jsme měli vzít trošku jinak. To přelíst nemůžeme. Aha, my se nemůžeme tady tak skákat, jak se nám zlíbí. Můžeme jedině takhle přeskakovat, patrně. Jo, můžeme vyplašit. Je tady další. Tu tři. Tak to mě zajímá, jak to zvládne. Jej. Jo, on jde po mně. Šmejt jeden. Zdrháme, zkusíme to zvednout. To byla chyba, to je jasný, že to byla chyba tohle. Robine, zachraň mě! Jau. O. A je po nás. Na začátek dobrý. Mrtvý, ale první zkouška, jak se to učí, pořád se učí. A musí je opatrně spíš tady. Alert. Jo, počkej, tady toho jsme sejmuli, tak ten je mrtvej, ten je pryč, jo, tak. Strike. Ne, tady ne. Defend. To je pro Robina. Máme příkazy Robinovi. Musíme to znova. Znova a lépe. Kde je tady kdo? Tebe nečumě, my jsou otočení. Tak co je, kluci? Kdo půjde první? Ty? Čau? A co se trefím? Díkej. Víč. Mám víč. To je vedla. To je bomba. Oj, jo, tak ono to není zase úplně nic extra. Hej, to neprolezu, jo. Já se, že když se trefíš aspoň do hlavy. Strike. Tak to nevyšlo. To nevyšlo, lidičky, jak jsem chtěl. Ale nespál.
je to zkouška, je to zkouška. Nemůžeme být dobrý hned. Je to přeskočíme. Já si myslím, že když za ním půjdu pomalinku, jo. To jsem měl udělat asi rovnou, ne? No, to mě nenapadlo. Jak to člověk na to není zvyklej? Jasný. Could be useful. Čiu. Já? Taky nechtěl. A pojď, chlapče, pojď. Stejně, prostě. Chceš taky do držky? Chceš? To bylo dobrý. I can find a use for this. Máme tady něco? Máme, tady můžeme něco vzít? Nemůžeme tady nic vzít. Let's get that bolt. Otvíráme dvířka. Ale jak se to otvírá? Podivně. Ten mechanismus, ujjjj. To otvírá. Ale je byl nějaký poklad. Jdeme to. Tak jsme tam prolezli asi na 150. pokus, ale dobrý. Jsme jdeli za dalšího. Aha, Mystic. A kouli, má pěknou kouli. Get to the extraction point. Že ty mě budou chránit. Právě mě zajímalo, jestli to půjde hrát takhle potom při tohle. Jenom slyším, jak to lítá. Okej. To je zase trošku, jdeme dál. Že můžeš to kdykoliv odhodit, to je fajn vědět. Já počkej, jdu tam dál. Jo, jsem to odnesen, jasně, už to vidím. By to tam měl pohodě dojít. Jasně. Mariáne mi to hlídá. Miriam, nebo Mariáne. Dobrý. Už to jede, už to prčí! Prachy! Já to bude zajímavý, ale už to člověk vychytá. Ježišmarja, to je další. Velký silák. Takže každý bude něco zvládat, jasně, takže víceméně ty úkoly asi nezvládneš úplně sám. Ale kdyby to bylo aspoň tady tě způsobem, že si ty lidi můžeš prohazovat. Jo. Tak by to bylo super. A už by si mohl hrát prostě sám se 4 lidma. Ale tam je nějaký opičák. Tak ho asi sejmem. Doplníme staminu. Hehehe.
Maria. Tady bezhlavej. Bezhlavej rytíř. Ty vado. Hustý. Pojď, zkus to. Musí napadnout. Musíš to. Ojojoj. Dva jo. Ty kráso, dva. Tak jo, ale prdý úplně. To je docela brutus. Vedle. Nemám staminu, nemám staminu, utíkej, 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 hele, teď pořádný útok. Let my rage give me strength. Či něco? Oj, to bylo hnusný. Ty kráso, to bylo dobrý. Je masakrální, ale to asi nebude úplně hra pro děti, jako jo, ale... Dobrý, dobrý rodičky. A tohle více nějaký tutoriál, který neočekával, že tam bude. Ale už to skoro máme na lodi. This belongs to the state. Ale není to ještě ko... Je, hele, šerif. Omráčili jsme šerifa. Vítězství, dostali jsme jelena a parohy, tak jsme nasadil nám hůd parohy, což je super. Jo, lidičky, dobrý, jako fakt musím říct těch prvních pár minut, a dobrý. Je to hrát jakoby s kámošema, to bude úplně bezvadná hra podle mě, jo. Hle, jdeme dál. Jo, to, tady budeme moct asi nakupovat si různý kralinky, vylepšování. Jo, tady 4 versus 4 a tady trénink. Infinite player, custom game. Přijme to, jestli nám to něco dá. Join league. Tak perky, jasně. Jo, hele, tak se nám to načetlo, tak si uvidíme, jak to bude fungovat. To jsem pak sám zvědavý, jestli nám to někoho najde. Ono víceméně tady ta hra oficiálně vychází vlastně 10. května, což je za 3 dny. Ale víceméně ty, co se koupí před prodej, tak můžou hrát vlastně od dneška, nikdy od půlnoci, to snad funguje. Takže já se... Jej, toho je přístup. Robin, Robin. Ready. Či já nechci být Robin. Já chci tady s tou koulí, já chci s koulí. Jedem, jedem, jedem. No chybí nám ještě hráč, no, takže to asi bude problém. Takže si asi nezahrajem, lidičky. Škoda, ono to asi ještě moc lidí nehraje. Nic, ale opustíme to. Jdeme pryč, ještě si projdeme tady tu... Tady máme perky, tak se na to podíváme. Jasně, další různý. Tak člověk se bude vylepšovat, což je super tady u té hry. Hadry, nekecej, i oblečeníčko. Ty vole. I zelená. Ooo, taky hejkala má na sobě, ne? Promiň, hejky, to nebylo na tebe, to víš, ten oděv. Oskeee. Jo, dobrý. To je tak asi vše. Jo, tady ještě charakter select. Marianne. Mariana. John, to je malý John vlastně, nebo John malý, takhle. Ten je hustý, tuky. Tuky, tuky.
Tak já to zkusím ještě jednou. Jestli se nám to podaří připojit se k nějaký hře. Aspoň chviličku se to očahat. Ale já věřím, že ono až to vyjde ofiko, nebo až to vyjde úplně naplno, nebo lidi to zjistí, že takováhle hra je, takže pak se to bude připojování úplně v pohodě. Ale jo, je to tady. Ale já nechci Robina. Si dám Tukyho. Hej, malýho Johna ne, tohle. Yes. Jo, ale zahrajem si. Jsem zvědavý, jak to bude fungovat. A dáme do voní. Tak mi vyzkoušet tu kouli. Guard here. The state are aware. Hustou kouli má, ne? You can't hide. Jo, to je hustý. Už vidíš, že to někdo hrál. My máme šípy. Já nemůžu. Did you see somebody over there? A už jdou. Ty vado. Máme ty otočili. Abych možná tady toho sejmu. Je, já koukám, že ten hned nemůže kecat do hry. Jsem měl vzít to Robina. Říkám, že je tady strašně moc, jako jo, takže asi nemá smysl bojovat. A nic, viď. This is necessary. Zabili jsme ho. Zabili. Nice. Tak jo, já jsem teďka konečně přišel na to, čím se to stěší, aby mě neposlouchali, ten koukal, že ten kecal chudákům do hry. Jo, hele. Máme obsazeno. Šerif. Už si nemůžeš tady skákat, no.
can't hide forever. Keep your eyes open. You leave me no choice. Stay vigilant. Dobrý, to bylo dobrý, to se mi líbilo. Po šerifa můžeme sejít. Aha, ono je. Jasně, takže vždycky budeš potřebovat tady tu, aby mu vzala klíč, jo. Ale tady můžeme jít nahoru. Alert. Akra. This is necessary. To bylo dobrý, bylo sehraný, jak kdybychom spolu hráli už mockrát. Ale slušný, slušný. Takže stejně asi potřebuješ vždycky ty tři, nebo ty čtyři charaktery, že jo, abys to nějak... Nějak obsáhl celé. Se svýma klíčema. Ty vole, to teď zabíjí, vraždí. Jo, našli jsme to. Tamhle. Já jsem si to všiml, našli jsme dveře, ty jsou někde níž asi. Dobrý, myslím tě. Jdem to, jdeme. Mosty dole. Budi, blbou ne. Pak, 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 pak. Jste nějak zvednout ten most, sakryš? Ne, vy. Tady jsem, za tebou. Sejme ho. Ho, hezky. Spali jsme ho. Tam tam bojuje, budeme pomoct. Pěkně jsem mu oblpl, jak se mi stalo, to je jak to, jak měli, mají i, jak se to jmenuje. Mě napadá jenom zprostý slovo, ale v kostelech, ne, jak s tím máchají. Hele, hele.
deception is my gift to my kin. To už je nějak moc, ne? To zdrhám. To jsem trošku pokazil asi. Hej, zdrhej, nebo umřu. To jsem teda pojebal. Pomoc! Kam šel? Kdo mě vyzajímal, kam šel s tou truhlou, jako on se tady někde loudá. No, on tady stojí. Identify yourself. This is interesting. You will not get past me. Excellent. Prosím mi, máš neviditelnost. Run while you still can. Pojď, pojď, chlapče. A kde je s tou truhlou? To už je tamhle. Já se nedostanu. Ne. Jo, ale. Jo, ale můžeme dolů. Ohoho, tam dole. Musíme ho sejmout tady toho mupičáka. You leave me no choice. Knight, here. You, over there! Don't let them get in the way. You can't have it. Ah, oi. You can't. Jaká mlha tady, mlha sem, mlha. Potřebuji ten poklad. Dělej, šmejde. Pojď sem s tím, ty vado. Ale ty vidíš, že to prostě ty lidi ještě, ani já to neznám, ani já to neumím. Jo, ale myslím si, že se lidi sehrajou a pak to rád s partou lidí, že to bude pěkně skvělý. Si řekneš, hele, běž tamhle, sejmi ho. Dej to tam už, ty. Knight, here. A bude to mít splněný, hej. Dělej, jseš blbej. Jsem nás zlídal, chlapci. A no, už tam skoro bude. Penízky, penízky. Penízky, penízky, budou krásně korunky. Jsem zvědavý vůbec, kolik tam je map, to ještě ani vůbec nevím. Ale myslím si, že to bude skvělý. Jo, hele, já jsem červený. Ježíš, sejměte je. Dobrý, dobrý, dobrý. Ale tam ještě další. Už tam skoro bude. Už to bude.
A další tam. Běžej. Tam bude ještě kousek. A je to splněný. Victory! Získali jsme to lidičky, to je super. Jo, komu dáme... Čemu tam byly dvě tady ty potvory? Nebyly, ne? Next match, ne, já odejdu. No líčky, hele, musím říct, na první jakoby hru, na první pokus, to je dobrý, a pak dělá to s kámošema, podle mě bude úplně skvělý. Ale tady máme ještě zbraně, takže my si budeme, počkej, uděláme si na zbraně. Můžeme přehlíd předtím. Aha. Takže lepší zbraně a to mě zajímá, to chápu, že budu mít různý kladiva a tady ten. Jo, ten má různý koule podle nálady, asi podle ročního období, ty vole. Ne, tak podle měsíce asi. Hustý koule. Dobrý no. Já jsem teda zvědavý, koho si nejvíc oblíbím. Ale hrá to proti ostatním, třeba proti čtyřem další, kde asi budeš muset postupně nějak chodit a blablabla. Bude zajímavý, to bude fakt zajímavý. A určitě si tady tu hru ještě párkrát vyzkouším. Takže jo lidičky, ale mějte se krásně, zatím za sebe tuhle hru já doporučuju. Koukám, já jsem trošku neviditelný, protože se nám venku trošku rozsvítilo světlo, začínám být neviditelný. Hele lidičky, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videjka nebo na streamu. Dneska máme páteček, užívejte víkend, moc se neopijte. A užívejte si rodiny. Mějte se a jak se u nás říká, čau.